už jsem párkrát prohrál s Bilim, takže jdeme prohrát znovu. Let's go, chat, jdeme na ně. Piča se se lekl, co to bylo, vole? Jaká šát kokos, jebe ti? Si tady v klidu brmbrmuju, ty vole, a vy na mě takhle. Kámo, ty ses musel posrat, ty jsi mě viděl. Neseš! Kurva, neviděl jsem ju. A bude super, to je první, co jsem dělal do lokru. Já vím, že utíkala tam doleva, ale to už nemá smysl ten čin. Všechny vykempy na té paletě, ono to píče. Proč se kempíš teď, píčo? Oh! Nicolette 1999 wants you to spin 3 times while carrying this survivor. 2, 1, 2, 3. Až jsem se poblil, píčo, mám z toho. Udělal se mě trošku grc. NASER SI KLODET! WOOOOO! Já tam nemůžu, ale tam mám ruiny. Aha, já myslím, že je to schod, vole, který mě vymrští do vzduchu. Bomby, točky, točky. Hazard, Claudette, no jako, downu tě, co si budem? Co si budem, downu tě, ty víš o mém tajemství, ty víš o mém dobrá práce s tou zdí. To se ti tak moc vygrysnulo. Dobrý. OK, Claudette vstala. Budeš blikat? Tak jo. Nevím, já bych blind, ale okej. Okay. Neděláš mi dobře s tou baterkou, ty vole. To je normálně žebrák, ty píčo, to je normálně žebrák. Víme, že jeho kámoši nejsou na tom úplně tak dobře silně. Ono, turbanovala jsem. Zar Claudette. Klidně tu Claudette budu downovat, vole. Proč mi jde dát piu piu teď? Proč mi jde dát piu piu teď? No asi on restraní mafia, to půjde. 3 geny, let's go. Tady, moc zdíče jde tady. To jsou debil. Moje chyba. Tohle je pro mě dost prohraný chase.
šortík si dávej někomu jinému píčo. Nějaký valteky, vole, tady. Ale pokus jako dobrý. Počkat, že pušou ty geny, no, tak rychle. Nice, nezhodila paletu. OK, tenhle bude mít, vole, atom v hlavě, jedinej. Nezneužívej ale práv jakých. Mě trošku. Dead hard, OK. Pičo, nice. Ty vole, tak teď mělo víc vole štěstí jak rozum. Životní přeskok, kámo. Nikdy už neuděláš lepší ve hře. Co to byl tam ten gen, OK. Já vím, že běží tady vedle mě. Jsou debile. Nice, kurva. Dobrý pokus, chlapci. Kushi's 1995 wants you to drop the survivor and then pick up again. Okay. Máš to mít? Já, dobrý hák je tady. To trefím, vole. Aničko. Jedna, vole. OK, to mě by 100% nic. Nevadí, jdeme dál, čede. Dobře. Po druhé to měl být hit. A nevadí, v pohodě, jdeme dál. Aničko, opět ty piča, tady přežívám hopel lupu, ty kokos, já nevím, kde je, vole. Dobrý, začnu to M1čkovat. Nedá se slyšet, vole. Jo, chlapci, jo, přesně tak. Pepela, jo, přesně tak. Ši vole! Kámo, vůbec bych se tomu nedivil, když se odpojila. Vůbec bych se kámo tomu nedivil. Jak pán píčo teď? Jak pán. Zapomeňte na to, čili, že to skurvíte. Říkám vám to předem, zapomeňte na to, vole. OK, Boris Unbreakable. Ale proč? Proč mě to jako to? Nechápu, proč mě to bloklo. Jo, chlapci, locker. Nice. Nicolette 1999 wants you to open a locker. Čili mohli byste jako taky být trošku se mnou, vole, v té hře. Nevím, píčo, ona mě utekla. Neutekla. Je to do prdele, čet, vole. Je to normálně do prdele, už se serete, vole, tuhle hru. Kámo, do píči, ty vole, o co se tady pořád zasekávám. Ty vole, ne, pohodě čet, koupili jste si to i ty bomby, bohužel mě teď opravil třetí gen, no, lebo jsem úplný kokot. Ty vole, to možná tam ani nevidí ty kokos, já vůbec nevím, kde ten Tinkerer byl, no, bohužel, druhý Tinkerer.
tomu píčo vyhýbal, celou dobu se tomu vyhýbal, vole, tak what the fuck. Ty vole, ty seš normálně životní štístko, ty píčo. Jak pán pičo, jak pán kurva. Jak pánko těžkej teď. A tady klodetka. Tady klodetka, vole, za tím šutrem. Ne. Pičo, pěkně ukonču. Let's fucking go. Píčo, otoč se, ty kokotku, kam jdeš? Co to je, Bladvárdem blbý, co? Kam šel? To je, vole. Kam šel? Jak ukazoval? Aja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 j
budeš mrtvej. Aj. Let's go. Karma je zdarma. Ty vole, tak som mám normálne tak strašnou radosť, čo ne? Let's go. Let's go, guys. Aj, aká karmička. Dobrý večer, bohyňa. Dobrý večer. Čau, Lendy. Nech je, Borče. Ty vole. Kde je teď, vole? Proč teď nebliká? Viděl jsi po tebe nové kapitoly? Jo, viděl, nic moc. Aj, krásně, čili byli zahraný. Aj s vašima žádostma a přáníma, ty vole, si myslím, že dobře zahraný. Ty vole, tak z toho mám upřímnou radost, normálně čet. Z toho mám normálně upřímnou radost, že ten plbeček s tou baterkou zdechl. Ještě na mě ukazuje v bráně, ty vole. Ještě na mě, kámo, z toho mám upřímnou radost. Z toho mám fakt upřímnou děst.